dalších zpráv, přátelé, a tady je ministerstvo financí odmítnul vydat Trumpova daňové přiznání. Máme tady další, barma propustila dva novináře agentury Reuters. Prezident vyhlásil amnestii. Jejich propuštění bylo součást amnestii. Jak můžete vidět, tak vesměs VIN udělil celkem 6520 vězňů, což, jak můžete vidět, asi to je dost. Propustil vězně, takže jak vidíte. Kriminalita roste, pojištěte se, starší díleři spořitelny. Data jsou však opačná. Jak vidíte, vždycky něco je. Kam mizí peníze na dětský kříž, který se zastal Babiše? Poslali analytický policie. Takže jak můžete vidět, zase nějak vymizely ty peníze po policie. Takže jak vidíte, tak jako fakt dávat na tohle bacha. Staňkovi kroky respektují kulturu, je v gesci ČSSD, řekl Babiš po setkání s Fejtem. Takže jak můžete vidět, já si myslím, že jsem řekl úplně všechny jakoby ty nejzákladnější další jakoby o tom aktuálních zpráv, tak se teď jdeme podívat dál na sport, přátelé. Za chvilku jsme tady. Jdeme se podívat na sport. Masterchef City díky kampáni mu udržel těsný náskok na Liverpool. Obránce Vincent Kompany zařídil svým prvním gólem. Jak můžete vidět, tak asi byl výtečně super navnaděný, takže si myslím, že tam není co říct. AC Milan zdoloval Bologni a živí naději na Ligu mistrů. Můžete vidět Liga mistrů. A vyhráli tu ligu 2 a soupeř měl 1 gól. Takže asi mistrů ligu Bologni asi vyhráli tam. Česká 17 znovu ztratila vedení a s domácím Irskem remízovali. Takhle remízovat, to je hrozný. Švédském zautočili na zlatý hat-trick s 18 posilami z NHL. Jak můžete vidět, je to strašný, ale 18 zautočila na ně prostě neprávem. Ostrý rozjel pro Jágra, rytíři se vrátí do extraligy, duel proti mistrovi. To je super lidi. Přátelé, já si myslím, že jsem řekl s tímhle s tím aktuálníma zprávama všechno. Jdeme se podívat na počasí, takže se těšte, za chvilku je tady počasí. Dneska vám řeknu ještě o počasím a dneska je tady dopoledne 4 stupně, přes den má být 11 stupňů a večer 9 stupňů. Jak vidíte, tak je tam nějaký to rozmezí, vždycky nějakým tom rozmezí tam je středa 3 plus 12, 18 stupňů vlastně. To znamená, že tam bude polojasno. Čtvrtek už má být trošku chladnější a máme tady 9 stupňů plus a plus 17 stupňů. Jak můžete vidět, určitě tady bude nějaký občas nějaká přehánka, takže se můžete podívat na to, na nějaký to počasí. Samozřejmě, že to nikdy není 100%. 9 stupňů
plus je v pátek a plus 15 stupňů. V sobotu máme 7 stupňů plus 14 stupňů dopoledne. Nebo odpoledne, dalo by se říct odpoledne spíše. A tady máme ještě mráček vlastně, takže bude určitě bude polojasno, ale bude občas nějaký mrak, takže bude určitě déšť. Neděli máme 7 stupňů plus až 12 stupňů plus odpoledne. Takže tam bude pod mrakem zataženo. Přátelé, já si myslím, že u tohoto je to vše, takže se budu u příštích zpráv těšit. Takže se mějte zatím ahoj a uvidíme se.